Ahoj děti, stranu 39, nadepsanou C9 zakončíme čtvrtým cvičením. Tak pojďme se na něj podívat. Přečteme nejdříve zadání. Spočítej a napiš. Tak počítat budeme vlastně od 9 a dopočítávat až do 17. V čem se liší tohleto cvičení? No jednoduše, od toho třetího cvičení se liší v tom, že ta sedmnáctka předtím byla napsaná takhle nahoře. To bylo rozložené, 9 a kolik chybí a ještě kolik chybí a tady byl rámeček. No a teďka místo toho, aby bylo to číslo tady nahoře, tak je napsáno vzadu. Takže od devítky, jak se dostanu k sedmnáce, když se zastavím na desíce. Tak, jak to bylo od devítky, jak se dostanu k sedmnáce, když se zastavím na desíce. Tak, devět, a jedna chybí do deseti a sedm chybí do sedmnácti. Tak se tady jedna chybí do deseti a dalších sedm chybí do sedmnácti. Ukázka stačila? Výborně. Tak přerušte video a dořešte samostatně. Výborně, hotovo. Tak, 8 a kolik chybí do 10? 2 a dopočítáváme do 18 a to chybí ještě dalších 8. Od trojky do dvacítky zastavte se na desíce. 3 a kolik chybí do 10? 7 a do 20 dalších 10. Teď už říkejte vy. Jo, ja. Od jedničky do patnáctky zastavuji si na desítce, takže abych se tam zastavil, tak dopočítám do devíti a ještě devítkou a ještě pět. Ano, ne do devíti, do deseti ale devítkou. Tak od šestky do devatenácti zastavujete se. Ano, takže abyste se zastavili na desíce, tak plus čtyři a ještě plus devět. A od pětky do šestnáctky. Zastavte se na desítku. Tak a. Prosím? Jo. Tak. Řešení? Výborně. Rozumíte tomuhle opakovanému dopočítávání? Bude se vám to hodit?